Neposlouchej ji. Všechny vrány lžou. Znám jeden příběh o vráně. Nesnáším tvoje příběhy. Znám i příběh o chlapci, co nesnášel příběhy. Povím ti o Siru Duncanu Vysokém. To býval přece tvůj oblíbený. Nebyl to můj oblíbený. Měl jsem rád strašidelné příběhy. Och, mé sladké letní dítě, co ty vůbec víš o strachu? Strach patří k zimě, kdy napadne bílý sníh stostop hluboký. Strach patří k dlouhé noci, kdy se slunce na dlouhé roky skryje před celým světem a děti se rodí, žijí a umírají v temnotě. To je čas na strach, můj malý pane, kdy po hlubokých lesích kráčejí bílí chodci. Před tisíci lety nastala zima, která trvala celou generaci. Umrzali králové na svých hradech a stejně tak i pastevci v chatrčích. A ženy raději rdousily své děti, než aby je nechali trpět hladem. Když plakali, cítili, jak jim slzy zamrzají na tvářích. Takové příběhy se ti líbí, můj pane? Právě v té temnotě se poprvé objevili bílí chodci. Převalili se přes města i království v sedlech svých mrtvých koní a se smečkami bílých pavouků velkých jako psy.